jsme ve válce proti Avabiánům. Vešli jsme do protiútoku, zahnali jsme jejich flotilu až zpátky na Fontral, jednu z jejich planet, a ještě nám zbývá na našem území dobít Astarte, o což se postará tady flotila River, 5 korvet, které mají nabité zkušenosti hlídkováním proti pirátské chásce tady v systémech uvnitř naší říše. Pozapomněli jsme dlouhou dobu na nějaké ekonomické bytí, žití našich planet, takže to budeme muset teďka napravit a upgradeovat hlavní budovu na Zedy, palác a úřední budovy radnice a ministerstva pod správou Kuby Šmejkala tady doznají nové rekonstrukce. Overcrowding, nemáme housing. Ano, jsme v minus housing, což znamená, že by to chtělo postavit. A můžeme ještě postavit tohle. Takže my teoreticky můžeme tady totiž budovat přímo na housing, což se jmenuje Luxury Residencies. A to jsou luxusní rezidence. Výhoda je, že nám to dává 3 housing a 5 amenities. Otázka je, jestli amenities úplně potřebuju. Je to na Twitteru od Stream Elements. If the subs don't show up in your recent events, it's likely they did not refresh their page after becoming a new sub or did not share their sub. If they are resub, Twitch only sends event info when the message shows up in your Twitch chat as user has subbed with an... Aha! Ano, spojencům musíme pomoci. Takže vlastně jakoby ten, kdo se subne, tak musí refreshnout ještě svoji stránku. Pánové, Fanger Apophis, zkuste dát refresh prohlížeče v streamu, a jestli se vám tam objeví v chatu, nebo u chatu by se vám mělo objevit, jakože, že máte předplatný a že byste se jako o to měli podělit, či co, jakoby pochlubit tím. Zkuste to, já myslím, že to je ono. Vidíme. Ministerstvo kultury nemůže být jinde než na kapitalu, samozřejmě. Ještě my máme ministerstvo kultury, No jo, ale to nám nepřidá housing. No a housing můžeme nahnat distriktama trošku. Že jo, to nám přidá nějaký housing. 6 housing, no to je dost, to potřebujeme. Ministerstvo kultury, ano, to musí být přímo na hlavní planetě, takže pojďme dát ministerstvo kultury a pojďme postavit i tento distrikt. Pojďme prvé postavit distrikt a pak až ministerstvo kultury. Tak, ještě to musí sepisovat nějaký bod, či co? Co myslíš? Jo, myslíš to, tu zprávu tamto, no, to... myslím, že když tam... Už, ono to občas chvilku trvá, je tam zpoždění většinou třeba nějakých pár vteřinek, minutka nebo něco i takového v reálu. Nic, už. No a po oficiále ty nemáš... Ty máš, Apophisi, ty máš jakože ikonku, že jsi spořídil Twitch Prime, ale ještě si nedal sub nahoře. Navádím, abys mi dal suba. ale nahoře máš, ne, já nemůžu u sebe, já tam mám darovat předplatné. Bys měl mít... předplatit, a tam by mělo být něco jako předplatit zdarma nebo pomocí Prime nebo něco takového. Takže to by tam mělo být nad streamem. Tam je srdíčko, zvoneček a pak je předplatit a tam pomocí. Prime předplatné nedostupné. A teď máš ikonku, že máš Prime. What the fuck? Ha! OK. Je to až po měsíci? No to jo, to je každý měsíc, ale tak teďka on si to pořídil, ten Prime. Teďka, čerstvě, takže... Jakoby, předplatil si Prime a teďka si chce předplatit... Ano, free Twitch Prime, hádám, že tam není u nás Twitch Prime sub v ceně. Je tam, teď já ho mám taky? Jak není, teď já ho mám? Normálně za 80 něco korun.
Každý měsíc už půl roku, nebo jak dlouho. Michale, prosím tě, zkus mu to nějak, zkus mu pomoct, ty to teďka nedávno zakládal, já už si to nepamatuju, to je půl roku. U nás není free sub při free trialu? To má asi free trial? Tak já nevím. Počkej, ale já to měl za dolar, já jsem to zakládal srpen. A měl jsem to za dolar. Nebo na 3 měsíce, nebo jak dlouho. Na 3 měsíce za dolar to bylo Twitch Prime. Každý měsíc teda. Víš, že to šlo dát až po měsíci. Aha, ježišmarja, já nevím, pánové. Já nevím, já budu pokračovat tady ve Stellaris. Zkuste na to nějak, vymyslet. Zedy, aby byla teda obstaraná. Musím ještě zadat výstavbu. Našich nějakých domovů a bytů a domů. Endir Lang Prime potřebuje vystavit novou budovu a máme tady jednoho nezaměstnaného. Úplně nejnižší vrstva, takže tady prvé vystavíme asi... Housing dochází lehoulince. Přemýšlím, jestli postavit tohle teda. Hele, to dá přitak, to dá dva housing, tak postavíme poslední. A jako budovu bychom zde mohli postavit... Doktore, tak asi ti ho můžeme dát až za 7 dní, tak poslouchej. Ok, tak já poslouchám. Tak to budeš mít i s tím alertem třeba. No já doufám, protože to je nějaký pofidérní. Podívej, jak mě zešedívala chapadla. No nějak ti vybledla, ten pigment odešel, no už nejsi nejmladší, no. Máš 7 dní free bez platby, pak se další měsíce platí ceny na stránkách, ale v rámci free trialu máš free sub in v některých státech. Aha, tak to mají teďka zase jinou akci, než bylo za mě. Já když jsem s tím začínal, s tím Twitch Primem, tak bylo první 3 měsíce je každý měsíc za 1 dolar. A byl v ceně i sub. Jsem říkal, tak ježišmarja, to beru, dejte to sem, shut up and take my money. Tady bychom mohli postavit, tady děláme consumer goods, Aloyze a ještě nám tady chybí něco, přemýšlím nějakého dalšího Aloyze, ten by se docela hodil, amenities jsou tady dobrý, luxusní rezidence asi nepotřebujeme, laborka by se tady hodila, laborka by se tady určitě hodila, kde to je, Endir Lang, Endir Lang je tady. Laborka. Hele, uděláme tam laborku, hele. Potřebujeme ten výzkum. Jak jsem říkal minule, stále platí direktiva na navýšení výzkumu a výzkumních kapacit. Já jsem dal free, lebo tam bylo, že půl roka mám akciu. Okay. Jsem si taky myslel, že 7 dní free je sub, ale v tom jsou servisy dáno, že některé státy mají free sub. Ono to tam je, nazdar Drizde, ono to je dost individuální pro každý stát, no, ten Twitch Prime. Třeba, myslím, že v Americe stojí Twitch Prime, nebo Amazon Prime stojí, nebo Twitch Prime, potažmo, stojí nějakých 11,99 či co, jo, ale oni v tom mají spoustu výhod v rámci toho Amazonu a různého nakupování a co já vím, co všechno, takže to my tady třeba nemáme. Ty vole, jako, mrkejte na to, těch distriktů tady, to je neskutečný. Tady dva lidi nemají práci. Tady dva lidi nemají práci. K čemu mi tady bude tolik housingu, ale? To teda nevím. A... To dělalo vždycky, že to přidávalo. Dva housing. To jsem si nevšiml před tím lepečem, že by to přidávalo dva housing, ale... Nazdar jedle, vítej. Vítej. Hele, pojďme udělat ty energy kredity teda, vylepšit. A tady můžeme zase něco. A zase to pravděpodobně na Bihamu bude, i když amenities v pohodě, všechno v pohodě. Takže research. Takže výzkum. Děkuji vám. Na Vailu máme... Nic. Ale můžeme dát rozhodnutí, aby nám tady rostla populace. A Haribo, tady populace roste, výborně. Amenities jsou tady nízké. Takže tady třeba zkusíme, kolik je tady populace, tady
dvě volná pracovní místa a populace. Jo, tady je růst, ok. Dobrá. Necháme to takhle bejt. Z stanice můžeme upgradeovat Z stanici. 119, můžeme Endir Lang stanici, 119 a Bivam stanici, výborně. A tím pádem jsme na mizině, výborně. Jo, dva housing, jak byl District, City District 8, myslím, 6 myslím, že tam bylo. Jo, 6, 6. Ale že právě jsem myslel, že, si nepamatuju, to je jedno. Nemůžeš dát na tom trhu stálou ponuku, bude od tebe kupovat jiné rasy. Tady jde dát jako měsíčně, ale to není jako jiný rasy, nemyslím, že to je jako by galaktický, nebo, já nevím, jestli si to prodává, jako komu to prodávám, nějaký entitě asi, na nějakým trhu prostě, a není úplně jako, komu to prodáváme, dá se tady, můžeme prodávat a můžeme neustále prodávat třeba minerály, množství, jo, máme, to je měsíční, takže máme měsíční příjem 44, takže aby to bylo na nule, no to nebylo na nule, ale třeba 20, jo. A minimální prodejní cena, to je optional, to nemusíme vyplňovat. A když dáme edit, a počkej, schválně pustíme to, tak se na to za chvilku kukneme, protože teď jsme ve válce, takže teď musíme řešit jiné věci. Teďka, jo, to jsme dobili. To bylo kde? To bylo na tom... Ne, to nebylo ještě tady, tady jsme ještě nejsme, tady jsme dobili. Tak, my s tímhle s tím bychom měli letět okamžitě zpátky, nebo zautočíme? Já zase se obávám, že kdybychom zautočili, ale tady není ta stanice nějak extrémně silná, takže bychom mohli roz... Počkej, ale to není ani útočná flotila, pozor, pozor. Nebo je? Nebo to jsou výsadkový... Ne, to je útočná flotila. Proč si myslím, že jsou to výsadkový čluny, nevím. Ale kolik máme sílu? My máme solidní sílu, my můžeme, i když ty lodě jsou některý dost pocuchaný, tak teď nemá cenu se asi úplně zastavovat a pojďme dorazit. Je i prodej otroku, jo, to jsem tam viděl, že tady je slave market někde, nebo tady, slave market. No, můžeme nakupovat populace, ale já na... Zdravas, Diri Imperium, uhu. Vítejte, ano, chceme komerční pakt, děkujeme, hlavně, že jsme o něj žádali, už bývají jak dlouho, vy ještěrky jedny proradný. A jo, založíme branch office. Dá se, je nějaký rychlejší přístup do branch? Můžeme ještě něco tady mimochodem? Nemůžeme. Nebo musíme najít takhle Ručo, to je jejich město. Establish branch office. Tak, establishing branch office, bla bla bla, nás bude stát 2800, ouch, 140 influence, ouch, a bude nám to generovat 10,3, nic moc. Ale to nevadí, my to chceme co nejvíc. Teď otázka, jestli chceme boostnout teda tohle, Citadel F myslím funguje. Jo, myslíš jako na hledání těch systémů tohle. To jo, ale já myslím jako třeba přes diplomaci, jestli tam není jako established branch office a boom a jsem tam a jsem tady jako v tomhle tom, ale to asi jedno. Tak nastav cenu, za kterou budu kupovat Alois. Jo, to takhle myslíš, ok. Teoreticky prodáváš obchodní gildě, Hanze nebo jak chceš, jo, ok. Hlasuj ano. Jo, vidíš, my jsme museli hlasovat. Já jsem to, myslím, že to hlasování bylo jasné. To hlasování bylo jasné, stejně jako to, že britští poslanci řeknou ne Brexitu, nebo teda spíš ano Brexitu, nebo spíš ne jakékoliv dohodě. to je jedno, nebudeme se do toho pouštět. Já přemýšlím, jestli tam dáme plus 10 energy, protože... Jak to, že máme plus 223? What? OK. Ve jménu slunce našeho nejvyššího pána... na ně! Slunce jasné, zdravím.
jak říká naše generace, na ně! Ahoj kluci, jsem zpátky, nebo jak to bylo? V dnu nezávislosti. A... Jo, dáme tam amusement komplex. Já vím, věda. Hele, energy kredity vždycky nějak si ženeme. Ale vědu, s vědou to bude těžší. Tak jo, tohle dáme takhle. To je, tak, krása. A jak to, že máme najednou plus 200? Trade, plus 200, byl tam trade plus 253? Jo, trade, vidíš to, 253. Já jsem koukal, monthly trade 35, jsem koukal na consumed a ne produced. Ha. OK, to je tohle teda? To je tohle? Víš, tady se nic nepíše. No, dobře, atakuj. Dělej z toho vědu, for science. Oh, jo, jsme tady, oni se stáhli, ok. Vy jste kdo? Spiritualisti, Kirimové, počkej, no, už nechtějí, kde jsou Kirimové? Kirimové, vás neznám. Vy jste se tady... Igarian tady. Co je tohle? Co je tohle? To jsem si nevšiml předtím. OK. Tady jsou Kirimové. Aha, tady jsou Kirimové. Oni vytvořili ten. OK. Dobrá. Koukni se na trade value z minerálů. Trade value z minerálů. Myslíš, kde jako? Tady? Nebo kdy máš na mysli? Se to nedá nějak? Zná tady někdo Battle Brothers? Jak to, že já získám sell 0,5? Za jeden dostanu 0,5, já měsíčně prodávám 20. Tak bych měl dostat 10, ne? To. Zaručíme jim nezávislost. What? Dej remove a zjistíme. Construction complete. Ještě se zvedlo 260. Počkej, to je nějaký pofiderní. Jako na mě vyskakují na YouTube videa, doporučený ve stylu, že jako Stellaris vůbec není rozbitá hra, jo? Že jsou tam nějaký bugy v rámci generování, a přišli jsme o jednu korvetu, generování těch, energy kreditu. Myslím, že nejenom Sabaton je rozbitý. Hithara jde útok. Co? Hithara? Co, telefon nefunguje mimochodem? Jo, tady. Ne, to, tam se stáhla ta jejich flotila. Jako myslíš, jako my bychom tam zautočili? Já nevím. Já nechci moc zajíždět do jejich území. My stejně máme naklejmovaný jenom Heaven's Gate a Chetrus. Pokud se nepletu. Ne, jo, ještě tohle. Ještě tyhle dva. Tohle máme naklejmovaný. Víc ani nechci, tohle se pak bude blbě bránit. Jako kdybych tohle... Jako... To bych pak musel vzít všechno tohle z toho. Až do Hitra. A nebo ještě Litorius. A já to nemůžu vzít. Já jsem Megakorp, já nemůžu mít takový sprawl. Já nemůžu mít tak obrovskou říši. Takže...
Jo, jeden bug, pauzneš hru, prodáš za plácnu 5000 kreditů a koupíš za 4500 kreditů. Aha, kolik zbývá do konce války roku? No, nevím kolik roků, ale spíš my máme exhaustion docela velký, takže nám to pak bude nutit mír, což... Jak to, že máme tak negativní? Protože požadujeme jich. Okay. Ale zautočím ještě tady na tohle sto. Tak, ale počkejte, ale ten obchod mě zajímá teda. To jsme zrušili. Je to puštěný a stále to nemizí. Možná po měsíci až, ale schválně, zrychlíme to. Možná po měsíci, protože to je měsíční obchod. OK, tak ne. Tak jinak. Novej. Chceme prodat. Chceme prodat, plácnu. Jo, a mimochodem, ale vůbec se tady neubralo tohle, jako. Odkud si to bere? Tady se vůbec, no teď se to přidalo vlastně. Tak chceme udělat znova, jo. Prodej 20, jo. Prodej, uděláme to stejně, prodej 20. A to necháme volný, přidej. Pauzujeme to. Už se nic neděje, OK. Tak nevím. Doufám, že tohle zvládnou teda. Jedna korveta už to vzdala. To nevidím docela nadějně. Nic se neděje. Trade stále stejný. Hele, ale jako ubyli nám ty minerály, to jo, ale... Produce, trade, stations, trade, ale trade není trade. Ne, víte co to je? To je trade value přece. Víte, to tam psalo, to je trade value normálně. To nemá s tímhle tradem nic společného. Tady jsem. To nemá s tímhle tradem nic společného, to je trade value, to je normální. Trade value, který vede sem někam. Tam to psalo, jsem si to samozřejmě celý nepřečetl, ale něco to tam o tom psalo, takže to je společný s tím. Jasně, co jsme to našli. OK. Kde jsme? Tady jsme. Zvládneš to? Kdo to je? Šuldnes. Jaký Šuldnes? Já ti dám Šuldnes. Tak, kdo chce být novým, kdo chce být vědcem? Vědcem na... Vědecké lodi, která teďka pojede do nepřátelské území a bude zkoumat já, takže Infer, vítej. LG, nazdar, vítej taky. Takže Infer je naším vědcem, jsi mladý, 45 let pouze, vem si tady příklad z guvernéra. Kuby šmejkal 129 a nejstaršího našeho vědce, já nevím, jestli on ještě zkoumá nebo u toho jenom spí, ale Acer je tomu 134. Má 1,8% šanci měsíčně, že zemře, no tak uvidíme, kdy to. Myslím, že na Zedy už vypsali kurzy na to a že už lidi začali sázet, kdy vědec Acer Javor zemře a i na Kubu šmejkala. Vypsali kurzy, ale to ty jsou nelegální, protože ten to zakázal a takové to takovou tu urážku své osobě rozhodně netoleruje. Můžu se reinkarnovat? Ne. dáváme teďka prostor, hele, novým, leda, že by nikdo neměl zájem, tak pídio. Tak, rivalita, Han a Meko a Igariáni a Sužagové, ok, to proč ne? To asi zrychlíme, že? Jo, a mimochodem válčíme i tady, takže, a tady je to docela blbé, tak. A ten Blboun stále posílá tu flotilu, jo, to není dobrý.
On furt tvoří. Umělá inteligence je rozbitá, jako brutálně rozbitá, prosím pěkně. Protože ten blbec furt tvoří korvety. A furt je posílá mě, ale já nechci, aby mě je posílal. Ale on mě furt posílá. Pošli mi prosím tě nějaký korvety. Houbí flotila. Do jakého území, že letím, abych věděl, na čem jsem. Hned se ti podívám, tady je trošku krize. Houbí flotila. Hortius Starfleet útočí na náš systém tady. Jak se to jmenuje? Ocheron. No, mají těžkou převahu. Takže to vypadá, že okamžitě stáhneme místní flotilu. Yep. Letíš prosím tě do systému Fontral. Kousek se tady nachází nepřátelská flotila, tak snad to stihneš vyzkoumat. Naše stanice se hrdině brání, obrané věže se snaží a nebyly ani upgradeovány. Nebyly finance, no, hold, prostě nebylo... Co to je? To jsou destroyery? To jsou křižníky, on má křižníky! Jop. Tohle to je jeho flotila. Hele, kamaráde, nechci si tu svoji flotilu třeba dát někam dopryč. Já říkal, že se stará síla zachvěla. Já měl jsem armádu aliančních korvet 500-500, které nešly upgradeovat, protože tam bylo fixně dáno auto upgrade, takže ta flotila měla dva týr, když jsem měl Dark Matter věcíčky. Tak to naštve. Dobrá, takže jsme přišli o Ocheron systém. To, no, tady ještě probíhá bitva o černou díru Xantaris. Igariánská flotila se zmohla na protiútok a úspěšně vybojovala bitvu proti Avabiánům. Radši tady Acera, jo, on spí, on je na je zemi, on vlastně neskoumá, on je ten průzkumník. Tak nabíhám tě stáhneme. Naše flotila se stahuje na Z, aby se dala do kupy. Kolik toho máme? Myslím, že bychom měli být schopni je porazit. Cool. Construction complete. Tak. A stejně měla 75 000 power, takže slušně. To je slušný, no. Co? Tohle je úplně pitomý, protože nevíte, co v čem. Ano, jako chceme pokračovat ve smlouvě. V jaký? Já vím na Rare Crystal, ale co za to platím? Nevím. Jo, ono mi to... Vlastně to jsem říkal už minule! Ano. Sakra. Nic. Neřešte. Dva krystaly. Díky. To je všechno. Tak. Astarde, oprav tu jednotku, nebo na našem území. Co? Kde? Acer je předseda? No, nevím. Acer je stařešina. Dokud na tebe nezačnou útočit se silou -2, 2, co? To je moc čísel. 2 miliardy, hezké. To jsme nevychytali, no, že tady je červí díra na sužák. To není jako pěkný. Spojte to všechno do flotily. Z toho bude pěkná flotilka, hele, federační. Building ruined. Jak building ruined? Jak jako building ruined? Kde building ruined? Ještě musím dávat pozor na tuhle tu spodní trasu. Ale tady jsou furt cesty uzavřený. Building ruined. Co? Je tady, ne? Ne. Tady můžeme stavit další, mimochodem.
Ulala, co tady ale postavíme dalšího, to teda nevím. A produkuje nám to 6 consume goods, co by se docela hodilo, ale ty nám teda brutálně klesly. Unity minerály, 3x aloize, 10 jídla. Energy kredit asi nepotřebujeme, to můžeme udělat kdekoliv. Hele, tady virtuální zábavné studio. Jo, to je dobrý. Virtuální zábavné studio tam uděláme. Tak. Spíš není pěkné vyčerpání, to není pěkné, no. Ale to vyčerpání, to se počítá dohromady, ne? Nám. Takže podle mě to dělá hlavně von Igarian. Že jo, určitě, jo. To je všude prohrává. Tak, no my se musíme pustit do boje, hele, pojďme už tady. Tak. Tady tyhle z ty lodě dojedou. Co mi to poslali? Migrační dohoda? Hej, to se, to víš, jo. Ty tvoje, nechceme raději, nemáme místo, nemůžeme. Tak, Infer zkoumá. Počkej, jak neskoumá? On doskoumal, ty už jsi doskoumal. To řeknu, ne? Že jsi doskoumal, jsi zpátky, nebo ti je tady zničej. A pojď na Z. Akorát ta jeho flotila, jako on tady nic nedělá mimochodem, jo? On bombarduje teda. Jop. On bombarduje. Takže on místo toho, ta umělá inteligence místo toho, aby se vrátila zpátky na svý území, osvobozovala ty systémy tady, tak bombarduje absolutně bezvýznamnou planetu. Yep, GG, skvělý spojenec.